Ti to rozslušně řízne do toho řízení, co? No, to je brutálně. Pohodě, dobrý zatím. No, dobře. Takhle to je docela slušný, no. No, předtím jsem měl líp trošku toho kraje zase, ale zase jsem do ní dost zašla. Zbytečný. No, jsme teď pomalej, že si než jsem měl předtím. Aha. No, tady to se teď nevidí. No, tady jsem taky vykuril. Teď jsem úplně zblblej, vole. Teďka to nebude ani až ty vole. Tam byl šuter, no. No, ještě si jsem ho netrefil takhle. Super. Vždycky nevím, tady to jestli je tady ta, nebo pak až z tamhle. Myslím, že můžeš mnohem rychleji povolovat tomu volantu. Můžeš se klidně nechat vynášet víc do kraje. Tady máš ještě vždycky metr. Ty píčo, slušný. No, dobrý nás, zbrzdili jsme se strašně. To mi fakt kvář, vole. No, teď to je na hovno čas. Teď jedem hovno. No, hovno, minuta 55, jo, tady. 59, 2 minuty, 2:1, 2:2, 2:3, 2:5, jo. No, zase jdeme dvou, viď? A start.